Podmořský život je v ohrožení. Vydejte se na pomoc rybičkám a osvoboďte je od ničivých strojů. Tajemství šesti moří vás přenese do 23. století, kdy lidstvo stojí na pokraji přírodní katastrofy. Moře je plné bláznivých strojů, které je třeba za každou cenu zlikvidovat. Lidé hledají dobrovolníky, kteří usednou do jedinečných ponorek a pomohou zachránit podmořský život. Jste kapitánem speciální ponorky, která slouží k likvidaci nebezpečného odpadu v moři. Vaším úkolem je střílet barevné koule do správných kombinací. Každý úspěšný zásah znamená bezpečnější moře. Podaří-li se vám navíc zachránit dost rybiček, získáte extra odměnu. Za vaši šikovnost a odvahu získáte bohatou odměnu. Na nic nečekejte, přidejte se na stranu dobra a pojďte se bavit při záchraně podmořského života.